Hezký dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych jednoznačně přivítal pozitivní fakt, že Starostové a nezávislí na svém sněmu jako nejvyšším orgánu hnutí schválili smlouvu s TOP 09. Z hlediska pravomocí za stanov to přísluší celostátnímu výboru. Nicméně my jsme chtěli, aby tuto významnou smlouvu, která určí osud hnutí na příštích takřka 5 let, schválil celostátní sněm jako nejvyšší orgán hnutí. Nám se jako jedné z mála politických stran díky spolupráci s TOP 09 podařilo prosadit ve sněmovně některé zásadní programové priority. Ať už je to rozpočtové určení daní a jeho změna, ať je to oblast hazardu a její regulace, nebo také zákon o České poště, kdy už nebude tak jednoduché zrušit Českou poštu, bude to politickým rozhodnutím vlády a každá pošta v České republice bude muset být rušena rozhodnutím vlády. Proto jsme zahájili programovou diskuzi mezi starosty, aby každý starosta i té nejmenší obce se vyjádřil k tomu, jaký má být další program naší spolupráce s TOP 09. A dnes velmi vítám to, že jsme se stranou TOP 09 uzavřeli smlouvu, která postihuje všechny typy voleb. Jsou to budoucí volby do poslanecké sněmovny, do senátu, do Evropského parlamentu, jsou to komunální volby, jsou to krajské volby a bude to také příští volba prezidenta. Děkuji. Dámy a pánové, dobrý den. Já budu velmi stručný, velmi si vážím pozvání na tento sněm a velmi si vážím toho, jak dopadlo hlasování o naší budoucí spolupráci. Chápu to jako projev důvěry ve spolupráci s TOP 09 a jsem velmi rád, že jsem své vystoupení mohl být před tímto hlasováním, protože jsem za TOP 09 řekl některé zásadní priority, na kterých TOP 09 bude stavět svůj další volební program a ten výsledek hlasování je jistou zpětnou vazbou, že tyto priority jsou nám blízké obou dvěma subjektům. Takže nezbývá nic jiného, než poděkovat za tu důvěru. Samozřejmě smlouva musí být ratifikována ještě výkonným výborem TOP 09 jako nejvyšším orgánem mezi sjezdy. Jak znám atmosféru a názory ve vlastní straně, jsem si jist, že bude schválena stejně jednoznačně, jako byla schválena na tomto sněmu. Já jen velmi krátce pro nás je podstatné, proč vlastně ta diskuze probíhala v takto relativně zúženém formátu. Ten důvod byl nepochybně ten, že my jsme projednávali tu smlouvu s našimi krajskými organizacemi. V průběhu minulých 3 měsíců jsme opravdu objeli všech 14 krajských organizací, tudíž se všechny tyto organizace s těmi podmínkami seznámily. Proto ta diskuze byla i poměrně krátká, byly pouze 3 diskuzní příspěvky a ten výsledek je poměrně jednoznačný. Je to skoro 90% hlasujících, kteří se v tajné volbě, a to je třeba ještě zdůraznit, že opravdu každý mohl naprosto relevantně se vyjádřit svobodně, bez jakéhokoliv dalšího zjišťování. To je pro nás, myslím, že tento zásadní poselství, že opravdu drtivá většina členů a příznivců našeho hnutí chce za těchto podmínek pokračovat ve spolupráci s TOP 09 a považujeme ji opravdu za úspěšnou. Děkuji.